Díky, že jsi zašla ke mně, Cindy. Asi mám nějaký blbý období. Brendo, tak povídej, co máš na srdci. Musím ti něco říct. Viděla jsem kazetu. Musím ti to popsat. Byly na ní vážně šokující věci, Cindy. Byl to masopustní průvod. Poprvé jsem pila vodku a došly mi korálky. Ne, tu kazetu nemyslím. Možná je to jenom legenda. Pustíš si ji? A když skončí, zazvoní telefon a strašidelný hlas řekne: za 7 dní zemřeš. A po 7 dnech? Kdy ses na ně dívala? Před týdnem. Dneska je to přesně týden. Brendo. Pane Bože! Tady. Brendo! Brendo! Pro pána Jána! Můj bože, ty potvoro jedna! Kečup! Kdyby ses viděla, jak ses tvářila. Napálila jsi mě. Brendo! Proboha, Brendo! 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 To snad není pravda, na co všechno ty naletíš. Když to vypadalo tak věrohodně. Že jo. Vždyť se si počurala. Ale mám docela talent, co? Zbožňuju ten tvůj výraz, když máš strach. Ty skočíš fakt na všechno. To je přece ručka šmátrálka. Byla strachy bez sebe. Bodeď by ne. Neblázni, byla to jen sranda. Ale začínáš to přehánět, Brendo. Počkej, skočím pro ten popcorn. Cindy? To zrovna, tentokrát už mě nevypečeš. No co zas je? Cindy, začaly zprávy. Další bílá holka spadla do studny. 50 černochům dnes poldové natrhli zadek, ale svět se zboří kvůli jedné běložce, co zahučela do díry. Cindy? Teče z televize. Cindy? Cindy, něco tady nehraje. Neposlouchám tě. Vstávej, ty zrůdná blizno. Dělej! Ukaž, co dokážeš. Co chceš dělat? To je všechno. Dávám jí do držky, Cindy! Tak jo, počkej chvilku. Halo? Tady otec Malton. Už jsme se skamarádili. Děkuji vám, otče, s Bohem. Brendo? Brendo? Brendo?